Ahoj, upečeme si jablečný závin. Tady mám nastrouhaná jablka, už smíchaná s rozinkama a s kořicí. Tady mám nastrouhané piškoty, aby pily šťávu z těch jablíček. No a tadyhle mám cukr, trošku přisladit. Tak nejprve si posypu těsto piškotama strouhanýma. Tak. Trochu přidám cukru. A pokladu jablkama. Tahle jablka bývají dost sladká, tam se toho cukru zase až tolik dávat nemusí, aby to mělo trochu chuť jablek a ne cukr kandlu. No, to by mohlo stačit. Tak, a teď si musím umýt pacinku a jablíčka si do toho těsta pěkně zabalíme. Jednou tadyhle přimáčknu, aby nám šťávička nešla ven. Tak, a teď si musím rozšlehat vajíčko a tady to potřít, aby se nám ten druhý díl pěkně přilepil, protože při pečení to má snahu se rozevírat. Tak, vajíčko jsme si připravili. Já používám štětec, který jsem si koupila výhradně pro tyhle ty účely. Žádnej silikonovej, normálně štětinovej. Na nic jiného ho nepoužívám, tak proč ne, že jo? Tak. Potřeme pěkně vajíčkem, jablíčka se nám tam do toho motat nebudou. Tak. A přiklopím. A přilepím, pěkně přimáčknu. A kraje přimáčknu. Tak. Ať se nám to nelepí. Přenesu možná na plech. Ale já jsem to udělala až skoro delší, než je zdrávo. Takhle na plech. A teď si rozválím druhý plát těsta. Máme vyváleno, jdeme kompletovat. Nejprve trochu strouhanky. Na strouhanku trochu cukru. A jablíčka. Některá jablka, když si je připravuju, tak pouští tolik šťávy. A tahle ta jablka, suchota suchá. Čím nás to ti obchodníci krmí, radši asi ani nevědět. Tak. Jedna půlka, kraje připlácnout, ať nám nic nejde ven.
vajíčkem pomašlovat, ať se nám to pěkně přilepí a nerozlepuje. Tak, jablíčka ne, ty zůstanou na svém místě. A přiklopíme druhou půlku a připlácneme pěkně. Pěkně připlácneme a kraje taky. Kraje taky, tak. A přendáme na plech. Na plechu mám pečicí papír. Je to jednodušší, než se s tím vymazávat. Tak tenhle se mi povedl akorát. Tak, uděláme si pořádek na pracovišti. Teď si ty záviny propíchám vidličkou, aby přebytečný vzduch mohl ven. A protože ten závin po upečení je problematický na krájení, tak já si ho už dopředu takhle nařežu a ono po upečení se potom to krájí líp. Tak, to jsme si udělali pomůcku. Teď to ještě celé pomašluju vajíčkem, ať je to pěkné. Sice někdy to nedělám, protože ten závin stejně ještě potom po upečení nacukruju. A pod tím cukrem už pak to není vidět, jak to vypadá. Takže to považuji za zbytečnost, ale když jsem v dobrém rozmaru, tak to pomašluju, ale v tom případě pak už ten závin necukruju. Ať teda, když už jsem tomu věnovala tu práci, ať každý vidí, jaký to bude krásný. No. Teď jsem zvědavá, jestli něco uvidíte, kromě mojí ruky. Tak. Tak, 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 tak. A můžeme do trouby. Na 200 stupňů. No a teď podle trouby a tak dále. Začnu 20 minutama. Po 10 minutách to otočím, protože moje trouba peče na jedné straně víc, na jedné míň. Takže 10 a 10 a pak uvidím, jestli ještě něco přidám. Zbyla mi jablka, nastrouhala jsem jich víc, než bylo potřeba. Zrovna tak mi zbyly namleté piškoty. Tak to zmíchám všechno dohromady. A bude z toho náplň zase na nějaké jiné pečivo. Ještě nemám představu co, ale schovám to a něco vymyslíme. V lednici se tomu nic nestane a při dalším pečení to na něco použiju. Závin se nám krásně upekl.
úplně zlatovaný, takže opravdu cukrovat nebudu, ať to všichni vidí. A zářezy máme nádherně připravené, jen to nakrájet, ale ne teď horké, až to vystydne. Až to vystydne. Teď jenom přikrejeme utěrkou a pomalu necháme schladnout. Záviny nám pěkně vychladly, tak si je nakrájíme. Prosím, a teď jdou krájet úplně parádně, když to máme takhle připravené. Patička. Podíváme se, jak to vypadá na řezu. Patička. A normální řezy. Náš jablíčkový závin. Tak prosím. Dobrou chuť.